V denním stacionáři v Ústí nad Orlicí se Štědrý den také slavil s předstihem. To však jeho klientům nepokazilo radost dárků, které jim byly naděleny. Kolem jdoucí by asi nic nepoznali, ale vězte, že v budově Orlicko-Ústeckého stacionáře proběhla tradiční vánoční oslava. Nechyběl stromeček ani spousta dárků. Než však došlo na jejich rozdávání, zhledli klienti zařízení, jeho vedoucí pracovníci i hosté krátké vystoupení. Tančilo se, zpívali se koledy. V závěru oslavy přišlo to nejočekávanější, tedy rozdávání dárků. Těch se sešlo skutečně mnoho. Zájemci si mohli vánočně laděný podvečer osladit ochutnávkou speciálního dortu.